Vamos,
Thank you.
pinche Eus, kurwa. Oh,
Fotbal bez zade! Podívej se! Hej! Dobrý víc, pojď! Pavela úplně! Skočím do toho a unikli.
Vicky! Dobrý balón, Karle! Nakonči, Michale! Dobře, Michale! Rajmo proti noze! Či? Udrž to! Raj, raj, Vicky, raj! Neboj, to je ono. Výborně, výborně. Ale nechodí hlavu. Hoši, teď vás tam nějak rozebírají. Pojď, Honzo! Zastav, zastav to. Šantíkovi to dej a teď unikne a je to tam. Hej, Šantíku! Kamo, pojď, zaber, zatáhni to. Pojď, kamo, výborná. Zeige! Hey! Zeige!